Už třetí den obléhá najatá ochranka řetězec prodejen drogerie Martina. Agenturu si najal velkoobchod PK Solvent, který řetězec Martina zásobuje a mimo to vlastní konkurenční ochrannou známku drogerie Teta. Pracovníci ochranky před prodejnami rozdávají letáky, ve kterých obvinují nakupující z trestného činu z pronevěry. To je podle policistů i právníků naprostý nesmysl. Zákazníci firmy Martina jsou už několik dní vyděšeni. Většinu obchodů Martina jich vlastní celkem 18. Obsadila najatá ochranka. Řeknete nám, co děláte? To vám řekne firma PK Solvent. Ochranka má v ruce transparenty, v některých případech údajně brání lidem v nákupu. Rozdává i letáky, na kterých se píše: nákupem zboží v této drogerii Martina napomůžete spáchání trestného činu z pronevěry. Jenomže podle námi oslovených právníků se právě firma PK Solvent dopouští trestného činu. A to ne jednoho. On se dopouští trestného činu křivého obvinění. Je to naprostá hloupost. A stejného názoru, že dochází k porušování zákona firmou PK Solvent, je i policie, která u několika prodejen už musela zakročit. Vedení velkoobchodu odmítá vystoupit před kamerou a své vyjádření shrnuje do jedné věty. Drogerie Martina dlouhodobě neplnila své závazky, a to nejen finanční. S tím ale majitelka řetězce Martina nesouhlasí. Údajně všechny faktury jsou uhrazeny. Zakopaný pes je prý někde jinde. Firma PK Solvent měla totiž přednedávnem zájem všechny prodejny Martina převzít a pojmenovat je Teta. To ale Bébrová odmítla. Já jsem to odmítla, protože jsem svobodná obchodnice. A tímto okamžikem prý začaly problémy. PK Solvent začal vystavovat faktury s nesplnitelnými termíny splatnosti. Firma PK Solvent si údajně ochranku najala až do Štědrého dne. A to v době předvánočních nákupů znamená pro Martinu milionové ztráty. Sundá, pletá, který by nedělali ostudu. Touto kauzou už se zabývají právníci. Zákazníci si prozatím na najatou ochranku před obchody Martina musí zvyknout. Martin Novotný, Televize Nova.